jede. Ale já jsem to zboží opravdu takhle dostala. Tohle přece nemůžu nabídnout lidem. Ale já vám věřím, Liduško. Ale to neznamená, že chyba je na naší straně. Přece bychom vám neposílali poškozené zboží, to bychom byli sami proti sobě. Prosím vás, Liduško, zavzpomínejte, jste opravdu jediná, která s tím zbožím přišla do styku? Co ten váš pomocník? Tedy, část zboží je poškozená a část nedošla vůbec. Nevím, co si o tom máme myslet. Kdybyste aspoň dal vědět, že se některá objednávka zdrží, abych se mohla zařídit jinak. A jak si to představujete? Vy si myslíte, že vám máme číst myšlenky, nebo co? Že vy si pomyslíte na nějakou hračku a my to máme skladem? Ale tak se nerozčilujte, já se v tom nevyznám. Ale Mike nám vždycky všechno dodá do 2 dnů a v naprosto perfektním stavu. A je to tady. Jistě, opět je tady duch Mike. Tak se podívejte. Ano. Všechno je v pořádku a hlavně zboží je kompletní. Já se moc omlouvám za komplikace s našimi hračkami. Je to samozřejmě naše chyba a já se postarám o rychlou reklamaci. Jak je možné, že jste jediná prodejna, která nám reklamuje tolik hraček?